A já. Tak tam jen. Tady ho. Jo, oni to tady vymasili. Tady žádný ten není. Sakra. Oni to tady vyzabíjeli. Tu hajzlové. A tamhle je jeden, tamhle je jeden. Ej. Pozavíme tady ty démony a pak ty pejsky. Fell strike. Ale tady to jsem měl najít. Ty vole, moc si to skočil. Já nevím. Můj krumpáč. Oni tady po něj tady pozabíjeli, ty vole. Tady úplně vyzabíjeli všechny pejsky. Jdem do bagánu. Ale tamhle jsou ty zmrdí, vole, co je zabíjej. Ty vole, já si s ním dám duel, ty vole, abych týpnul. Já tady zatím počkám na toho pána. Já tak se mám vyšplhat. Tam to nejde. Jo, ale jde, já víš, že se nedostanu. To musíš obejít, on stejně šel na druhou stranu. Musíš si na něj počkat. Jenže tady už žádný pejsci nezbyly. Ale tady je. Tady nic není. Já jdu zatím hledat nějaký pejsky. Tak je zatím zabij, ono se mi to přičte. Ale díra. Hej, ten hajzel tady stojí a jmenuje se Nezničitelný. A čeká No na to uvidíme, toho až se s ním bossa. dám duel. On čeká na toho bosse a on nám ho chce zapustit. Partuples, chápeš to? Partuples. Ale já se s ním dám duel. Partu. Dáme se s ním partu. To je jako moje sekira. Díky. Okay. Duel. Já si s ním dám taky duel. Ne, tu už nemůžeš. On je taky varior. Běhaj. Dělej za ho. Uniku, dostáváš. Je, on už zná taktiku a zhajzel jeden. Ty jsi chcípnul. Ty vole, že on kolem mě běhal jak to, já si nemohl vůbec sestřívat kouzla. Nezničitel, panovuje to jméno. Ale tak si dáme s ním tu partu, ne? Aby jsme ho mohli, když ho zabije on, tak aby jsme mohli... Dělej. Pak ho vyhodíme. Jo. My jsme zlí, jo. Jsme strašný hajzlo.
A dám si sír. Vlastně hejzbeš nohama. Pojď, to už je tady. Jo, mám ho. Máš ten medailon. Jo. Ty ten je zlej. Ty jsi ho vyhodil, nebo se vyhodil sám? Ne, on se vyhodil sám. Hajzlu. Ale, Tak ho zabij. ty jsi hajzlu. Tak taky zabíjej. No já zabijím. Tady jednoho mám. Já jsem úplně vrah, pojď to. Jsem to zase vzal, ty vole. Nechci. Tady je jeden. Já jednoho zase zabijím. Jo a jo, my vlastně natáčíme. Už to mám. A tohodle si ještě zabil. Tak. Venku je tma, ne, venku je vlastně světlo. To jen tak vypadá. Ty jo, já už mám všechny úkoly hotový. Já taky. Ne, já ještě Půjde. musíme, ne, pojď najít toho trola, jak je u toho stromu. Jo, Ten pak nám dá quest zabít toho hajzla, tak pojďme rovnou na něj. no, Pak no se, to tam jdem. Pak se vrátíme do té vesnice a splníme všechny questy. Už jsme to měli na pohromadě. No, A jsme furt nelítali sem a tam. přesně. Tamhle leží, Jo. si to pamatuju. Jo a mimochodem tohle je náš první let's play, takže jestli tam budou nějaký chyby, tak nás prosím tě, tak Umluvte. ano. Hele, lazy peon. Už ho nepotřebujeme, vole. Ale koukej, já ho stejně můžu dát pryč. Tak zabijeme toho Sarkona. Zabij. Jo, pamatej si tu cestu, tam je vlastně. A už ho vidím, na ně. Nej, za chleba. To je dobrý k testování, tyjo, toto. To portnutí. Pojď za mnou, pojď sem. Počkej, my mu to musíme odezdat, že jo? No, Ano. Já pak něco udělám. nedělej si nic, ne. A já neudělám. Když to nechceš. Hej, tady je ten zrádce. Nezničitelný zmrt. Ty už máš level 5. No, Já mám ještě 4. co? Že mám ještě 4. Ale chybí mi takovýhle kousíček a měl bych 5, ty vole. Takovýhle kousíček, já na to vidím. Počkej, tak zabiju tady toho a budu mít 5 určitě.
Sakra, ještě jednoho musím zabít. Máme. A už mám 5. Mám 5 z dějepisu. Mám 5, dětku. Ty vás asi tady zasek. Dobrý, už jsem venku. Teď máme jít do té vesničky. No tak na mě počkej. Já si jdu koupit ty kouzla. Nebo co to je? Já vypadám sexy. I'm sexy and I know it. Just why. I'm sexy and I know it. Do. Ne, Co zas? nic. Došla ti zácba brambůrek nebo co? Tak počkej, já se ještě natrénuju a půjdeme do té vesnice. Sakra. Počkej, já se ještě potřebuju taky natrénovat. Jo. Já jsem si nakoupil jenom vodu. Bych měl pitíčko. Vojto, víš, že jsi úplně blbej. Tu vodu používají jenom mágové, aby si doplnili manu. No Ty jsi co? warrior. Takže mi tu vodu radši Ale dej. mi to pomáhá. Vojtěchu, buď Ani tu se vodu to líbí, jak to Vojto, pije. buď tu vodu prodej nebo mi ji dej. Jo, já jsem ji kupoval pro tebe. Kde seš? Tady jsem. A mám nový štít. Já tě nevidím. Pomoc, já jsem se ztratil. Vojto, pojď sem, tady jsem, u toho kováře. Nebo co ty? Nevím. Tady jsem. Nevím. Jo, mám jít za tebou. Jo. A dej mi tu vodu. Nevím, nevím, kde seš, já tě nevím. Ty se ztratil, miminko. Tyhle, to je amat. No tak. Tak dej mi, dáš mi tu vodu. Ne. Je nějak moc, ty. A mně se to líbí, jak pije. A mlíko můžu. Mlíko to je taky na manu. Všechno pití je vlastně na manu. Až na to červený, co tě léčí. Já vás nesnáším. Vojto, nepotřebuješ strange. Nebo nevím, na co to vůbec. Summon to něco strange. Vojto, nepotřebuješ si doplnit strange. Vojto. Jo, teda rage